čus lidi, my vás tady vítáme u prvního let's play z Minecraftu, jsem tady z Deep 08. Čau. No, to ti trvalo. A my dneska, nevím co budeme dělat, těžit, asi. No ale pokud toto, tak nám nedáte like ani odběr. No tak prostě, něco prostě budeme dělat, no. I když nevím co. No nejdřív si natěžíme, to bude hlavní, no. Tak. Čekaj. Počkej. Promiňte za 3 roky, jestli vám to dělá? Já jsem se válem zabil. Inteligentnost. Pán, ty vole. Slepá ulice. To si Překravatý. jsem level 5, ty vole, to jde nějak rychle. No nějaký jeskyni, ale je tu nějaký spawner. Tak zdravní, ty vole. Kurva, kdybych měl torčky, že jo. Jej. Teď jdu po slepu. Já si zapnu asi X-ray. On má X-ray, ten cheater. Co? A ještě to Ještě, všem říkat. počkej. Pro případ, že bych narazil na creepera, si zapnu kill auru. Zapl jsem si kill auru. Nepřibližovat, Ty prosím. tak to aspoň neříkej. Ty vole. Ještě napíšu do názvu tak trochu fake, nebo vážně mě už začíná štvát. Nezačíná, mám jen kill auru. Dívejte na to, to mám enchantry. No, nerozbitnost 1, ty vole. Už jsem level 7. Míra. Promiňte, jenom já si to přenastavím. Ale nějaká cestička je tu. A to je vidět. Láva. Ajaj. Jo. Ajaj. Hajs. Nechtěl bych si zaplavat v té lávě. English. Rychle English. Promiňte za trilogii. Down. Exit. Back. Tak. Nic nemám. Tak, jdem. No já žádný lagy vůbec nemám. Tak zrovna ty vole, ale já jo. Máš tu hezký schody. No, že jsi udělal. A teďka, jak se jde z toho dolů ven, ještě by mě zajímalo. Kurňaj. Jestli chceš diamanty, tak běž 40 bloků pod sebe. Teďka? Jo. Jsme na úrovni, já mám za play X-ray 50, 49, 48 a jsou až od úrovně 18. Že mi je necháš. Ale jsou až od úrovně 18 a to je hodně hluboko. Kdybych věděl, kolik je 40 bloků, tak jo. No tak tam bych nelez, jestli jsi tak inteligentní, tak tam nelez, je tam láva. Aha, tak mě vytěž, když už tam jsi. Ale tu jsem neviděl na X-ray, nebož jsem ji viděl vlastnočně, ještě že jsem ji zastavil. Vždycky sebou nosím melounový bloky. Pro jistotu. My máme totiž barák z melounu, víte. Všechno musí dělat z melouna. Když budu mít lot, tak si rozbiju barák, co? Co? Zítra bude ten server replay, bude se tu dávat nová mapa. Tak to kurňa, mě zavalilo kilo písku. Jsem někam spadl. No, ne, nespadl. To by šlo, no. Na mě spadlo asi 10 tun písku. Iron, to se budeš hodit. Kecáš, já mám 64 iron. Ty vole. On má tak irona. Já mám 25. Mi to stačí. No, něco málo ti dám. Prý něco málo a všechny iron. Kolik mám? Dík. Doma mám 60. Kurva. Hej, že mě portneš. Kde jsi? Právě že úplně v díře někde v prdeli. P. To byla ta moje díra.
Já už jdu nahoru, i když nevím, jak se vychází tady z toho zasraného dolu, tak... Musíš za těma torčkama, že by? Já to vím, jak tady se vychází. Jej. Jej, on to neví. Tak si to na... Tak se... Tak pojď za mnou. Tak jo, ty nechceš ven? Ježišmarja, já se dostanu sám ven. Já už jsem ven. No. Nebylo by snažší se za mnou portnout třeba? Super. Ale prostě hlavně, že jsem venku, no. To je ten jeho barak s melou. Ale ještě si zajdem na dřevo. Je to na hovno, on mi zavřel přímo před nosem, zavři to, dělá mi to ladí. Ty vole, melouny, party. Mám melouny jak nasraných. Melouny. Já už mám stak melounů. Budeš mít stak a půl. Přes tak a půl. Ale my se musíme vydat na... Tady ta půlka je moje, tam to je kámoš nějakýho. Hej, máš Počkej, styky? ještě ti něco dám, něco málo. Já potřebuji styky. Naval styky, pros. Mám jen 4. To je nebyla. Kurva. Tak počkej, já jsem si dostal to. Ty A máš co už- chceš? Chceš torčky nebo jenom styky? Styky chci jenom. Dík. Mám plný invent nebo co? No dobrý. Já mám enchant věci. Na sobě. Chci něco sklíz, mám všechno na obranu. A meč Sharpened 4, jo? A já jdu na těžit, i když nevím kaj, ale to je jedno. Já jdu na zombíky. A ještě si tu něco uděláme. Vhodný čas na zombíky. Přesně. Už je večer, není? Aha, je. Aj. Budeš moje ochrana. Jo. Leda ve snu, co? Co, mám enchant věci, enchant meč. Jo, ty vole, už vím dřevo. VRP. Ale to je mimo PvPčko. To je jedno, ježiš. Je. Co? Aha. Já jsem našel džungli, tak se Aha, pojďme. není to jedno, fakt jo, já jsem přišel o všechny věci a tady už je mám. A dělá mi to lagy. A teď nevím, na jakou stranu mám jít. Baba, lagy. Já mám strašné lagy, pomoc. Já jsem se bugl do země. Ty už máš taky lagy a težej, ten server je nějaký lagny. Taky to je docela hodně. Já ti furt mlátím do trávy. Kurňa. A baba, za ní zavřít dveře nemůžu. Tak je necháme asi otevřené. Jinak to nepůjde. Já už. Já si vypnu za půl Minecraft normálně. Ale já nemůžu, protože natáčím. Tě to stejně vyhodí, lak jak svině. A dělá mi to lagy. A já si asi dotěžím strom a budu se... Já už žádný lagy nemám, juhu. S váma... No lags. Deep 08. Takže... Let's play MCE. Jméno login 1, 2, 3, 4, 5, 6. On nám říká své heslo! Nebo já dám lomeno já jsem dal Hange, P, A, S, S, V, O, R, D, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a teď jsem si ho změnil na něco jiného, jo? Já jsem si změnil heslo, ti nevyšlo. Dobře. Že vám tady ruším naši show, ale musím se odpojit.
Protože jsou to lagy jak cip. No já jsem se lagl někde pod bedem. Pomoc, já jsem se lagl v zemi. Já jsem se lagl v zemi. Já jsem se lagl v zemi. Ajaj, já jsem to trochu nedomyslel. Já jsem se neměl odpojovat. Teďka všichni uvidí mý heslo. Tak prostě. No, takže my jsme zase zpátky. Už jsem si zadal heslo, všechno. Ale furt mám lagy a nemám u sebe žádný věci. To si děláte trochu prdel. Já mám, ale lagl jsem se pod zemi. Hezky. Nebo víte co? Teď mi řekni, co je horší, lagy nebo bugy. Všechno. Já jsem se po lagu bugl pod zemí, tak jako co? Co je horší, lag nebo se bugnu pod zemí? A lidi, víte co? Já se tady s touto naší fajnovkou budu loučit. Takže zdar. A ty taky něco musíš říct, ty vole. Nashledanou. Ještě líp. Prostě nazdar, on váží, zdar, ale ten